předtím, než jsem začal točit tohleto video. Takže zdravím, Matem, u dalšího videa a dneska jsem tady z trošičku jinýho videa, na který byste byli zvyklí. V dnešním videu si totiž ukážeme, jak jednoduché je dostat se Moonovi na účet a udělat za ten účet trošičku bordel. Určitě jste už viděli video u Dazera, už jste si začali trošičku všímat lidi. Dazer mě požádal, abych ho v jeho konání podpořil. Každopádně dneska jsme na Moonově účtě a ačkoliv to tak podle skinu nevypadá, zmrt jeden zase. Si za něj trošičku potrolíme. A ještě pro začátek. Kolik lajků my jsme dali pro to, že jsem na Moonově účtě? Zkusíme dát takových 2000 lajků pro tohleto video. Já vám budu věřit a my můžeme jít na to. FrostyGames.eu. Je to možný? No host, aha. FrostyGames.craftserver.eu. Tak, join server. Unknown host. Tak, join server, login in, čau, aha, login. Máš si nahráno 5 sekund, jo, děkuju. Také pěkné jméno, Babiš číslo 2. Co? O, oh, jsem na Hypixelu, o, oh, on tady má vlastně MVPčko. Aha, no ale tak jako k čemu mi to tady je? Anyone's z? Ty nic to není, česká, ale ne. A i ta ruka se mi fakt nelíbí, to je úplně... Najdeme si lobíčko, který je úplně nejpočí... Lobby 1. Tak, lobby 1. Moon by nalsa ahoj. Moon by nalsa hello. Proč ještě ignorujou? Tu jsou Češi. Však vím, ne? Já nebudu spavovat! Trolololo. Pozdravte do videa. Tak, já nemám hrát za Moona. Do... počkej, to by mu nikdy nenapsal. Počkej, musíme se trošičku vcítit do toho Moona. Takže... A few moments later. Počúvaj ma, ty to nehraj, keď to neumíš. Get tracked. Ahoj! Hey! Proč, když seš fake? Já nejsem fake. Nie som fake. Já nie som fake. Tak, trošičku jsme ho zkusili zmátnout. Demont the Gringo. Čau, zkouškový helper. Čau. Není to fake Moon, má nick. Není to fake, Moon má nick. Přesně tak, já mám takovejhle nick a jsem tady zaregistrovaný do prdel. Musíme si něco zahrát. Kdo chce být, ne, duel. Tak a pojď, pojď. Tak, ukaž mi. Tak, nazvojíme. Jidrglik, který neumím. Fake, nejsou fake, nejsou fake. Já nejsem fake, do... Budeš ve videu. Tak, počkej. Ať sleduj, jo? Jak Moon. No, tak ne jako Moon. Oh shit. Jako Moon. Já nevím, jestli píše slovenský někdo, počkej. Někdo. Duel někdo do videa na druhý kanál Studio Moon TV 2. Počkej, takže někdo by tady poslal duel. Pojď, já vykombím někoho. Good luck, you. To by nikdy nenapsal. Ne, on mě dává, co? Hej, kámo, ale on mi dává jako kombičky, jako prase. Tak, ale počkej, já mu teďka taky dávám. Monstrifer! Vidíte, ten nick prostě vodí štěstí. Kamo, ale co? Počkat. Co chceš? Hej, tak pojď ten fight! No dobrý, už jde, dobrý. Párek jeden, snětej. Tak, a pojď. Tak, pořádně vykombit. On vůbec neví, he sees the shit, oh my god, he's... What the fuck, tady ten týbe může mít to skóre. Takže já napíšu ano, robím edit. Tak, hej kamo, jestli nám to uvěří, doufám. Tak jo, budeš ve videu, neboj, budeš ve videu, ale asi ne v Moonově. Aha, lololololo, proč, on teďka se nebude vůbec snažit, protože já mu budu dávat komba, chápeš? Protože,
on to neumí, on vidíš to, vidíš to prostě, já mu dávám a to já neumím PvPčko, chápeš to? Teď mě dává i Wendy, halo! Počkej, já se musím portnout, já nemám polívčičky, tak a Moona vidíte, Moon přináší štěstí, Moonu ten, vždycky když já teď to řeknu, tak dostanu kombo, halo, tak, nedává Moona, protože Moon je za play, Moon je za play, Moon je za play, tak dělej, hraj! To bol troll na matema. Já se chtěl, že se na to podívá. Tak pojď, mě by zajímalo, kolik mu je. Jako, protože on mě tak jako napůl žere občas a občas zase jako vůbec. Ale jako skill mám podle mě jako Moon, jako když vidíte, jako dávám mu solidní kombíčka. Počkat, tak. Tak, pojď. Tak, teďka. Kam, podívej, komba jak Moon, komba jak smtv. Proč drží shift? Kam, to je nějaký kriplos. Už nedávám komba jako Moon. On to lívnul, on to Někdo do... editu na druhý channel. Co jestli se na mě dozve? Vypadá to, že ne. Protože si všichni myslí, že jsem fake. Jo, jsem nějakým proti it's ado. Budeš vo videu. Či videu, tak. Lol Moon. Oh, lol Moon! Lol Moon, dík. Omg. Oh, to mi on nikdy nenapsal. Kamo, ale on mi dává neskutečně. Oh shit. Ne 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 ne. To taky říká Moon. Kam on mě vyndá? Jak ty nejsi Moon? A kdo by som i... Nýbol. Matem. Oči, schválně. Já mu prostě napíšu pravdu. Já mu napíšu pravdu. No, no, Dazer. Tak, a pojď. Jdeme. Pojď. Co tam kouká? Mhm. A kedy vyjde videjko? Brzo vyjde naha. Nějac. Teda, brzo vyjde film. Tento týžden. Ne. Pracujem na ňom. Tak, tak, toto nevím. Tak, ne, ne. Toto nevím. Tak, já s ním budu prostě fajtovat. Já se s ním vyvolat nebudu. Tady to je jedna ve jedna, ne tolk jedna jedna. Tak, kamal, on mi dává jiné komba. Pojď, tak dělej fajtu. Iž on tady furt stojí jak blbec. Prostě to je nějaký dítě prostě. To je nějaký kidos, který je udlaný z toho, že oh my god, what the fuck, já bojuji s Moonem. A prostě úplně zeptat se na všechny otázky, Ježíš Maria, boha jeho. Tam musíme zkusit a jenom jiný hru, protože já PvPčko moc neumím. A ty to tady poznávaj, dost to tady poznávaj. Pojď, typku. O, typek dostal, tak já už mu nebudem odpovídat. Protože my jsme Moonstrifer a my neodpovídáme Masterům. Jo. Protože my jsme nejlepší. Jakoby řekl Moon, chod do piči. Tak, tak aby to řekl krásně Moon. Kam my tady už jakože čtvrt hodině fajtíme. A ne, shit. Tak, dobrý. Tak. Hej, kam, ale ten mi dává jak, jako docela dost na frak. Ty vole, to co mi dává, jako. Tak, zase něco píše. Mě nezajímá. A přece mě to nezajímá. Ty blbečku, přestaň psát. Já ho zabiju. Ha, to je debil. To je blbec. Haha, nazdar, čau. Počkej, napíšeme ahoj. Napíšeme ahoj. A proč to tu, aby to všem bylo jasný? Nie som fake. Tak, a pohřbili jsme všechny šance, že nám uvěří, že je pravý. Tak, prečo máš jiný skin? Lebo můžem. Doufám, že je tady na tom lobíčku. Není. Fail.
vytrolíme, počkej, stopeme se tady. A jdeme. A pak se poskáká vedle mě. To si děláš se. Tak. Jak se mnou běžej, jak se mnou běžej ty sníhové. Čau. Islands, kam Islands a uvidíš, kamo jak, já je vyndám, počkej. A pojďme do Blue, kamo pojď jak se lidi budou prát o to, aby byli se mnou v týmu. Aha, tak, tak ne. Zatím jsou dva týmy jako jiné. Kamo, ty se žijí typu jako jinám, proč se mnou jiný? Jo, už se mnou nějaký. Honz CZ. Já moc nevím, ale Moon jakože se nějak extra neprojevuje a tím, že oni jakoby ho neznají. Jo. Jako tady ten Nick. Tak to není dobrý. To není absolutně trošku dobrý. Kamo, musíme ukázat trošičku Moon skill. Tady to video je prakticky úplně vohovně. Když se nad tím tak zamýšlím, tak je úplně vohovně. Tak, máme tady, o ty kokos, dobrý, dobrý. Máme look. Máme, o, chestplate, ten je dobrý. Meč. Wow. Tak. A ukáže Moon skills. Moon skills. O, trefil jsem ho, po druhé. O, po třetí. Co? Já jsem ho zabil úplně random. To si děláš srandu, ne? Tak. Kamo, protože Moon je egoista, velký egoista, takže chápeš? O, to si děláš srandu. Co tady odbuchuje? Jo, dobrý, vypnul jsem ho. Tak, dobré. Rychle, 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 rychle. Golden jablíčko. Ne, for the domuna! Mune, strifere! Utíkej! No. Moče, já napíšu do celého chatu. Cs. Napíšu cs. Jo, schválně si je poznaj. Třeba Moon Strifer, Studio Moon TV na YouTube, 150 tisíc. To by mohli znát. Tak pre-ignor. Zkusíme poslední pokus tady na... Kouji, máme tady spoustu... jak to říct? Je tady spoustu lidí. Je tady i Moon Strifer V2. Tentokrát nebudeme nic psát. Protože slova nejsou důležitá. Počkat, jde někdo ts, nudím sa. Hmm, to je docela dobrá taktika, co? Také na ně vyzrát? Já. Ne! To je zase tady ten týpek. Nech mě bejt. Jsi ten divnej. Nikdo jinej. Ne. Tak. Kam jsme na lobby 1? Odpovíme tady někdo? Bude někdo se mnou kamarád? Já. Takže pokud se vám tady to video líbilo, určitě můžete dát palec nahoru. Pod záběru nelíbilo, můžete dát palec dolů. Tohle to video bylo trošičku zvláštní. Už jenom proto, že jsme za prvé byli na Moonově účtě, za druhé všichni si mysleli, že jsem fake, proto mě všichni ignorovali. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli jo, zanechte like, odběr, komentář a já se nás budu těšit u dalšího videa. Takže čus! Jo, a mám bych zapomněl, podívejte se ještě na Moonův kanál, když už teda jsem na tom jeho účtě a dělám mu tady trošičku bordel, trošku jsem mu zkazil reputaci, že mu všichni budou psát, ale Moone, ty jsi fake! Tak to, prosím, pochopte.